Ahoj, tady Pavra.cz z CRC skupiny Czech Real Cup ze simulátoru Project Cars. Teď se nám synchronizuje startovací procedura do 8. závodu na Monze. Historická trať s Lotusy 49 a výborně odstartoval první Lukas 221. Třetí pozice mu tam jde Pixelko, který má taky výborný rozjezd, ale máme tam někoho v hodinách. A nějaké vozy nám tam i skočené, pojďme radši dopředu. A této historické trati, kde nenalezneme ani jednu šikanu. Oproti standardní Monze, nacházející se u Milána, chrám rychlosti. Takže Pixelko se po startu dostává na první pozici, ale Lukas už se dostal zpátky před něj. A na třetí místo výborně poskočil Lubo Hořava. A na šestém místě je až druhý startující Met. Ten start se mu nepovedl. Vyjíždíme do zatáčky Ascari a hned z ní vyjíždíme a tam měl někdo velký moment. Filip Reicha to byl, kdo vylétl do svodidel. Je na prvním místě Lukas, který zajel další pole position. Ale za ním už je ve větrném stínu Pixelko. A tady ta rychlost je hodně nutná. Závodníci musí mít dobře nastavenou převodovku, aby z motoru Ford Cosworth z toho dostali co nejvíc. Na třetím místě Optimus Prime, čtvrtý MEP, který se dostal před Mutagena i Vildu Kaspra, sedmý KMAS, osmý Massa, devátý Filip. Ale jsou i piloti, kteří nám zajíždějí do boxů. Takže po tom incidentu, ani ne po pár metrech, to se nejspíš koukneme až ze záznamu, nebo uvidíme z highlightu, že tam vlastně ty dva vozy tam vyjeli mimo trať a narazili do bariér nebo ještě pytlu slámy. Tak mám tady pomalu jedoucí vůz a to je Radimátor, který se teď snaží uhnout před už čtyřmi nejrychlejšími vozy, kteří už mají opravdu obrovský náskok pro celou zadní rovinku. Z paraboliky začím na prvním místě drží Lukas, za ním Pixelko, třetí Prime a čtvrtý MEF. West Team Racing dnes může utržit hodně bodů a bude se rozhodně prát o to, aby dojel i na prvních třech místech a nechali Pixelka za sebou. Dnes a taky i v příštích závodech nám nepojede velký adept na titul mistra Czech Real Cupového šampionátu, nováček Valec, který se musel odhlásit ze závodu ze zdravotních problémů, které doufejme vyřeší podzimu a opět se vrátí za volant. Je to dobrý jezdec a určitě USB drivers by potřebovali nějakou pomoc, ale teďkon viděli jsme tam nejspíš jezdce asi okolo zpět, kteří už se musí ohlížet za sebe a pouštět tady rychlejší závodníky, Lukas, Pixelka, Meva a Optima. Mev přeskočil Prima. A ztrácí nějakých 2,7 desetin na druhého Pixelka.
to jako mám sekundovou ztrátu na Lukase. Lukas byl skvělý čas, ještě myslím stačil pustit live přenos, tak jsem sledoval částečně kvalifikaci a tam Lukas byl minutu 27, od minutu 27 směrem. A na tohle zatáčku pozor, Lukasi. Stejně taky Pixelko byl hodně blízko levé bariéry. A MF využil pomalu jedoucích vozů a dokázal využít větrného pytle tak, aby se přiblížil už na rozdíl jenom skoro dvou vteřin od druhého Pixelka, takže máme tu čtveřici, která snad bude bojovat o první místo a celý závod. Na pátém místě Mutagen Vilda Kasper, sedmý Kajamac a osmý Masa. To jsou hodně dobré pozice pro tyhle, pro tyto závodníky. Podíváme se, kolik nám jistě jezdí na těch dlouhých rovinkách. V závodě Vespa tam dokázali z Lotusu vymáčknout přes 300 km za hodinu. Tady, kde je skoro každá druhá rovinka dlouhá. Au, tady měl moment. Pixelko tam měl moment, který byl ve sníku a toho využíváme. A jde na druhou příčku. Optimus už ztrácí. A i když jel perfektně, tak teď se mu toto kolo nepovedlo. A za tou vedoucí trojicí, která je teďka u sebe v rozdílu 2,5 vteřin, tak už má Optimus. Ale Pixelko vyjíždí z paraboliky. Nezvládl do brzdění a přenechává třetí příčku Optimusovi, takže ani ne dvě kola o tom, čím jsem mluvil, že by tím West chtěl nebo mohl by zaútočit a získat v podstatě triple. První, druhou a třetí příčku, celé pódium pro tým West, tak se tak děje. Už v šestém kole. A Pixelko teď je i pod nátlakem pomalejších jezdců. Musíme najít, kteří to jezdci jsou. Milo a Masa. To jsou už jezdci okolo zpět, ale na 8. a 9. příčce. Ale pojďme zpátky na tu třetí příčku, z které musel tedy Pixelko přenechat tu pozici, když měl ztratě a bude si ji chtít vzít zpátky, protože je těsně za Optimem a už jíždí na vnější kraj trati, by mohl do paraboliky najíždět z optimální stopy, ale otázka je, jestli Optimus ho bude vybrzdit a Optimus jede po boku. Tady ta kamera je hodně nízko, pojďme se podívat. Jaké hezčí pozice, jak to vidí přímo jezdci onboard kamera. A Pixelko se dostal před Optima nakonec, potom útočí z parabolity. Vidíme lehkou přetáčivost, nebo že Optimus nemá
příliš gripu na podvozku, takže vidíme, že jede bokem. To ještě v formule těsně před tou érou, kdy nám začaly formule skřídly. V podstatě 67. rok a hned 68. už. Tak, pardon. Technický kašel. Když navážu 68. rok, se začaly na formule montovat přímo. Což v Project Cars máme taky tyto formule z rané doby. Kdy formule začaly využívat přítlačná křídla a poté i difuzory. Tak, pojďme se podívat dopředu, protože MEF je jenom 0,3 za Lukasem. Oba už mají náskok 7 vteřin před třetím a čtvrtým jezdcem. No, Lukas měl z Ascari moment a vzadu vidíme boj o třetí příčku. Takže Pullmani a týmový kolegové Lukasa Mef ve vysokém tempu, minuta 29.3. Ujíždějí všem. Otázka je, jaké jsou týmové rozkazy. Přinést body? A nebo máte volnou ruku a můžete mít se sebou závadě. Ou. A Lukas hodně driftem. A po druhé ze zatáčky Lesmo 2. Ale i tak ta jízda bokem ho nespomaluje. Druhý MEF zatím čte jeho jízdu. No, otázka bude, kdy bude chtít zaútočit, ale Lukas je tak stále rychlý, když jede za agresivní jízdou, ale MEF to teďka zkusí do paraboliky. A zkusil úspěšně. Ale co teď na Rittifilo tribune? Dlouhá rovinka. Nebude následovat pravotočivá zatáčka Grand Curve. Volka se držel za výfuky svého týmového kolegy. A teď jenom otázka, kdo bude mít rychlejší vůz. Jestli stabilní MEF, anebo přetáčivý Lukas. MEF má teď čistý vzduch, může si jet svou stopu, takže teď se uvidí, který jízdní styl je nejrychlejší. A změna pozice nastala na třetí příčce, kdy Optimus se dostal na poslední pódiové umístění.
Ale pixelka má stále v závislu jedné vteřiny. Mutagen si jede osamocen na pátém místě se ztrátou minuty, ale na skoku 25 vteřin na buildu Kaspra 7 Kajemac. Lubo Hořava, kterého jsme viděli hned v tom prvním kole někde do pátého místa, když si nebyl i třetí, tak ho máme teď na 13. místě. A už nám ztrácí dvě kola na tyto dva první závodníky. Masa Kajemac Milo výborně na sedmé příčce. Tady jsi asi bez tréninku nastoupil do tohohle závodu. Zpět na čelo. Jedna desetina sekundy mezi těmihle vozy. To je de facto jen pár metrů. Parabolika bokem, ale rychle se šlápnutí plynového pedálu. Tam je získal. 6-7 desetin z výjezdu z paraboliky, takže se ukazují příliš ten nájezd nepovedl. Ten drift ho zdržel. Přesto ale do Lesmo jedničky se něco stáhlo. Pozdní brzda a jízda bokem až hodně bokem. Když se to Lukas možná lekl, ale ta korekce a prha toho smíku to nějak nezdržela. Kde je rozdíl mezi jezdci menší než u prvních dvou, tak to je hned za nimi. Třetí Optimus si hlídá zrcátka před dotírajícím pixelkem a tady jezdec okolo zpět s modrou formulí. Musím rychle najít, kdo to bude. Velda Kaspr. Není to lehké vidět tyhle ty stroje. Bez toho přitlaku. Je to o volantu, o řízení. Tak pixelko těsně za Optimem. Přesto se k útoku neodhodlá. Když vypadá, že má o nějaký kilometřík navíc. Nestačilo to. Ale Optimus teď nabral nějakou trávu na svá levá kola. Ale pixelko opatrně nepouští se do žádných rychlých nepromyšlených předjížděcích manévrů. Zatím tady jede za Optimem a vodce mezi první dvojicí je to zase něco těsnější. A de facto celé startovní pole už je skoro okolo zpět, už bývá jenom Mutagen. Tak, ale pozor, Mech nám jako první z té čtverice zajíždí do boxu. Pojďme se tady podívat, jak dlouho stráví v boxech.
Tak, kontrola tlaku, ale je to dlouhé, ta zastávka. Tak, co se nám tady děje? Tak, teď nevím, co se v boxech týmu West stalo, jestli Mef přejel ty boxy, nebo kam ho to vlastně poslalo. Každopádně stále v boxech a nabírá ztrátu, tohle není dobré. Tohle mě vám odsouvá od té trojce až k někam k mutagenovi. Tak Meve, pojeď. Do boxu nám zajíždí Radimátor. Tak, trochu už nám nesynchroní. Tak a Mef už konečně odjel, ale proč strávil v boxi tak dlouho? Stejně Radimátory v boxi extrémně dlouho. Přitom paliva mají jestli spousty a Mef se dostává na pátou pozici přímo za Pixelka a Optimuse. A Lukas je na třetí pozici. Tak teď jsem buď promeškal, jestli byl Lukas v boxech, nebo jestli se stala nějaká chyba jeho podání. Každopádně v boxech týmu West to nebyla vynikající práce. Zdržení po minutu a půl. A právě má je závod de facto rozhodnutý. Aby mohl skončit první, tak museli by před ním první tři rychlí jezdci skončit, nebo se jim musí stát stejná podobná věc v těch boxech. No tak hra určitě dojede. Ten je nyní teď čtvrtý. A co se stalo tady pro Meva v jeho 13. kole? Každopádně má ještě něco přes 20 kol. Aby jezdil rychlé časy a doufal, který chybě soupeřů. Tady je to vítězné pódium zastoupené jenom v týmu West. Se nyní právě tady rozplynulo. Druhý Pixelko stále jede za Optimusem, stále se do ničeho nepouští a jenom vyčkává, až soupeři kolem něj nejspíš odpadnou, protože se právě tak děje. Lukas je za nimi. Takže Lukas si nemůžu ověřit, jestli byl v boxech nebo ne. Měl náskok tak 7-8 vteřin před nimi. Teoreticky to tak může být. Lukas nejde příliš rychle, minuta 35. Je na úrovni Mutagena. A nějaký zajímavý souboj zatím v mezičasech nevidím. Takže nejtěsně je to jenom na první a druhé příčce.
A ty musel teď pixelko zajelit na tisícinu vteřiny naprosto schodný čas. Majel nám ze 7. příčky se propadl na 9. Skoro, že tady z té časoměry nevidíme, jestli byli, kteří jezdci byli v boxech. Zatím pěkné časy, stabilní, kolem minuta 29, protože má formuli naplněnou palivem. Stejně taky pixelko, taky jejich časy jsou vynikající. Mef už předjel mu tak jená. Lukas se nepřibližuje Optimusovi. On se nějak nemůže chytnout do tempa. Ztráta 16 vteřin. No, závodníka okolo zpět. A pixelko se dostal na první pozici, nevím, jsem to přehlédl. Tak jak se předjížděl ten závodník okolo zpět. Tak pravděpodobně zaváhání Optimuse. A pro Team West to zase nevypadá nejlépe, protože i když jsou všichni tři jezdci za sebou, tak přišli o to první místo. Ale Optimus se nevzdává a měl lepší výjezd z paraboliky. A teď předjíždí široce v pixelka. Takže pixelko to bude muset se obtížně dobývat tu první příčku, ale je v té nejlepší pozici, těsně za prvním Optimem a stačí jet za ním a jen vyčkávat nebo mít lepší strategii, což je pixelko umí. Strategie v boxe. Lukaseme v shodné časy, přesto jsou pomalejší než tyto první dva. Je to zvláštní, že
na začátku závodu nebo v těch prvních 10 kolech poodjížděli všem ostatním a nyní místo, aby dojížděli, tak ztrácí. Takže nejčestnější pozice stále na prvních dvou místech. Třetí Lukas, čtvrtý Mé, pátý zatím výborně jede Mutagen i šestý Wilda Kasper, který mě furt tady nabíhá ze streamu. Takže hraje Pek, tak já samozřejmě, že hraje, takže vidíme na šesté příčce. No, dá se předpokládat, že Pixelko i Prime mají nastavenou strategii zajetí do povinného pitu až někdy ke konci závodu. Takže v posledních dvou kolech nejspíš uvidíme tyhle ty dva jezdce v boxech. Se dotáhl Pixelko se pěkným časem, ale Mev teď vystřihl fantastický čas pod minutu 29.28 a 8 desetin. To je zatím nejrychlejší kolo. Ne, oprava, nejrychlejší kolo už zajel Mev 28.4. Ale stáhnout minutu a 20 vteřin aspoň na to třetí místo. To bude už nemožná mise. Celko se dostalo téměř až na trávu v Parabolice. No pardon, Prime. Tak, zajímavá situace, rychlý Mev dojíždí právě tu první dvojici. Ale pro Meva je smůla to, že by musel tuhle dvojici předjet dvakrát, aby byl na prvním místě. Mev se z nepochopitelných důvodů nám téměř minutu a půl zdržel v boxech. A z prvního místa, které držel ještě ve 12. 13. kole, tak se propadl na 5. místo. Tak je na předjel a nyní je 4. Ale pro něj nepříjemná věc. Já bych se dostal zase do platného kola, dá se říct, tak bych musel předit tuto dvojici a rychlý pohyb, kdyby je nesměl zdržovat.
Tak v další čas 29, se stáhl půl sekundu na tuhle první dvojici. Tak Lubo Hořava dostává modrou vlajku. A před Hořavou už jsou na 10. pozici Pachtry a pak až za minutu Milo, takže pro pilota USB Drivers bude v dosahu maximálně jeden bodík. Pixelko zase tím stále nemůže najít recept na rychle jedoucího Optima. Všichni čtyři teď drží nízké tempo, ale jediný první dva jsou v souboji. A pro Pixelka teď možnost zase využít nějaké chybky při předjíždění jezdců okolo zpět. Ale zatím se tak neděje. Takže Prime se přehnal přes ty pomalejší jezdce, vzadu vidíme Neva. Jak se také prodírá před. Ale i ti jezdci okolo zpátky, které jsme tam viděli, tak jediní, kteří jsou v souboji o pozici, tak je Lubohořava a Vachtrik. A Lubohořava se dostává před Vachtrika na 10. bodovanou příčku. Takže ta modrá formule, kterou vidíme teď na vnějšku zatáčky, Lubohořava má před sebou jedině Milova na 9. místě, ale ten si jede v klidu s tím, že před sebou má Filipa Brejchu nějakých 6 vteřin. Ale Milov už byl v boxech, má plnou formuli paliva. Filip Brejcha také, ale Filip Brejcha udělal chybu. A Milov teďka může si tu 8. pozici vzít a poděkoval Filipovi za to, protože Filip nechce se mu pokračovat, zastavuje před zatáčkou Lesmo 1 a odstupuje ze závodu. Takže Filipovi buď přestane jet formule z nějakého důvodu, odstavil Lotus a vystoupil z něho. Takže pro ní závod končí, bude ho sledovat všichni jako divák. A může sledovat právě bitvu o první místo, vyčkávací bitvu.
pomalu se k té vedoucí dvojici, ale jistě přibližuje čtvrtý mech. No tak jen nám zajíždí do boxu. Tak, no tak jen měl skvělou zastávku v boxe. Jen rychlá kontrola. Takhle to mělo v podání týmu West vypadat. Takže rozhodně z boxy je všecko v pořádku. A Mešle té zastávky bude nejvíc litovat. To je velká škoda pro něj. Mohl být na pódiu nebo vyhrát a rozhodně má nejlepší, nejnižší tempo z těch čtyř závodníků, kteří nám okupují čelo a kteří jediní budou možná v celém kole, když jsme tím není. Jsou jenom tři jezdci, kteří jedou platné kolo 28. Právě v té pozici jsme ztrácí jedno kolo. Ale po zastávkách Pixelka a Optimuse to tak nebude, ty se za ním propadnou. Ajajaj, pozor, Mef, boural z Askary. Dostal vysoký smyk a boural do zdi. Takže pro Meva je pódium v nedohlednu. Protože si nemůžeme pustit opakovaný závěr. Ale z Askary dostal smyk, ta zatáčka, jelikož není koncipovaná jako dnes jako trojice zatáček, ale to v podstatě rychlá pravotočivá zatáčka. Stejně tak Optimus Prime dostává smyk. Jeho týmový kolega teď naráží do oplocení a přenechává první místo Pixelkovi, takže něco se nám děje s vozy týmu West. Oj. Optimus zhel své nejrychlejší kolo, ale tomu teď vůbec nepomůže, protože naboural a poškodil si formuly a teď už bude jenom ztrácet na Pixelka. Je to 6,5 vteřiny. A ten smyk stál a to měl už Pixelkem aspoň jednu sekundový náskok. A teď vidíme, že Pixelko nabírá. Každý desetimetr nabírá desetiny vteřiny náskoku. A Mef je v boxech po druhé a po druhé. V něm bude další čas. Prime nám vyjíždí z paraboliky a pojede do boxu. Musí se opravit, protože jinak je vítězství ztraceno. Mef zase velký čas strávil v těch boxech, takže se musel opravit, to beru. Co teď Optimus? Tak a vzadu máme jezdce, který jede. Taky a to je Lukas. Lukas taky nejel, jezdil sem tam, co se to s vozy týmu stalo. Přišlo 29. kolo a naprostá pohroma. Všichni tři jezdci pobrali se v rozestupu jednoho kola. A Mef
se slete pravidelně neobejde bez penalizace. Jak už podobnou penalizaci v jednom závodě dostal, tak se nevybavím v terénu. Ale rozhodně Pixelko má úsměv na tváři. Kdyby věděl, co se stalo všem třem závodníkům týmu VES, tak Alka si stále v boxech. Tak buď tak dlouho opravuje, anebo opravdu mechanici nejsou přítomni. Tady se podívat do Královského parku tady v Monze. Protože absolutně tým West nezvládá zastávky v boxech. A ač tito tři jezdci teďka už v podstatě jenom dva Optimus na druhé příčce a třetí, pardon, čtvrtý Mev, který zase ještě zabojuje a možná dožene Mutagena. Má na to už ale jenom 6 kol. Mutagen je před ním nějakých 23 vteřin. No zatím nejde o nic rychleji než on. Pixelko zvolnil, takže teď už nepotřebuje dělat chyby, může si jet v klidu. Takže jeho zastávka bude perfektní. Alka si stále v boxech. Tohle pro šéfa týmu vlastně nevypadá vůbec dobře, takovýhle výsledek, kdy mohli utržit skoro maximální počet bodů v závodě a mohli by tak přeskočit tým USB Drivers, kteří jsou na první pozici. Mohli i něco umazat z náskoku Pixelka, který teď v šampionátu první má 121 bodů, za ním je druhý Valec, který a teď sezónní přestávku. Optimus Lukasa Mé v třetí, čtvrté, páté místo. Tak Lukas odjíždí, ale bude to desátá příčka. Nám pojďme se podívat na Meva, který ne, přeskočíme na Pixelka a podíváme se na jeho zastávku v boxe. A neříkal jsem to, měla být perfektní a taky perfektní je. A to bude stačit Pixelkovi na to, aby se vrátil před Optimuse, který teďka teprve blíží z paraboliky. Takže ten smyk Optimuse dnes nejspíš bude stát vítězství, pokud se Pixelkovi nic nestane, no Pixelko jede dnes zase výtečně. A už jenom 4 kola hodili od vítězství. Ale kdyby Optimus na to šlápl, musel by jet od 3 vteřiny na kolo, musel by jezdit kvalifikační časy. A to mají ale všichni hodně ještě plná auta benzínem. Tak, Matt jede, seč musí vystačí, aby ještě stihl mu tak jen, ale Matt má zase 10 sekundovou penalizaci. To je
nepříjemné, to je nemožné třetí příčku získat a pro Mutagena to tak vypadá nadějně, že se postaví poprvé na pódium před italskými tyfosy, bude slavit možnou třetí příčku. Tybus něco ukrojil z toho náskoku, ale je to jenom, jsou to jenom dvě vteřiny. Ale teď se jako jede hodně volněji. Když ví, že nemůže tolik ztratit, nebo mu to opravdu tak nejede. Pojďme se tady podívat na časomíru, až nám projede do dalšího kola. Tak Mev už je na rozdílu jenom 9 vteřin od Mutagena. Milou na 6. příčce a stejně taky Massa na 5. pro tyto dva to bude snad nejlepší výsledek v sezóně. A hlavně pro Milova, který nastoupil do toho závodu určitě nepřipravený, a ten umí, je talentovaný jezdec, umí střihnout v podstatě časy je na základní nastavení. Třicáté páté kolo rozdílí 7,5 vteřiny mezi prvním Pixelkem a druhým Primem. Čtvrtý Mev dotahuje Mutagena, kterého vidíme tady s bílým vozem do nájezdu do paraboliky. A to Mevovi stačit nebude, kdyby mu tak jen předjel, bude to pořád málo. Sice si myslím, že se mu to povede a do toho 37. kola předjet. Ale mu tak jen by musel dělat chybu a dnes je bez chyby, jezdí své tempo a jenom čeká, až mu jezdci před ním darují pozici. Ale i takhle si jezdí závody, i takhle si získávají dobrá umístění. V podstatě, když chcete vyhrávat, musíte to umět. Musíte umět neudělat chybu. Tak už je rozdíl jenom 3 vteřiny. Jiného souboje se na trati nedočkáme než tohoto. Otázka je teď, jestli jezdec Mutagen si všimnul, že na časomíře je Mev začerveněný, že má u sebe sekundy s penalizacemi, takže do toho souboje nemusí jít s nějakou pořádnou obranou, může klidně i Meva pustit a jenom se držet za něj a neudělat chybu, protože Mev dostane 10-sekundovou penalizaci.
A ještě před nimi jede Wilda Kaspar na 7. místě, takže... A Mutagen se snaží... Nesnaží se blokovat Mila. Přenechal mu pozici, ale ví, že stačí jet jenom za ním. Držet se ve své optimální stopě. A i tak si dojede pro třetí místo. Vzadu za Mutagenem už jede Pixelko. Pixelko pro další vítězství. Takže Pixelka udělí jenom metry od šachovnice a poráží Team Best, poráží všechny ostatní. Opět se ukazuje, že vytrvalost a bezchybnost je to, co přináší nejvíc ovoce. Na druhém místě ještě stáhl Prime něco z náskoku. Ale ta chyba, ty hodiny a nárost do oplocení toho stále vítězství. Na třetím místě jede zatím Map. Ale pokud nikde nenajde 4 sekundy, tak skončí čtvrtý. Protože MEF má 10-sekundovou penalizaci a Mutagene, nevypouštěj to, ještě stále se snaž. A tam byl na Kaspar s Ascari, stejně jako MEF, Ascari bourá. Tak MEF a Mutagen. Mutagene, šlápně na to. Tady jsi byl třetí. Mev projíždí. Jaký je čas mezi Mevem a Mutagenem? A je to čas pod 10 vteřin. Mutagen půjde na třetí příčku. Získává pro sebe první pódium. Až pro nováčka. Výborný výsledek. Výborně i pro Pixelka, kteří drží tu vlajku. A Lubo Hovora nakonec skončil 7., takže se ještě propracoval přes ostatní závodníky, takže nějaké body z tohohle závodu budou. Naopak Team West se bude muset zamyslet a poradit, proč jeho strategie nevyšla a proč jeho jezdci udělali chyby, všichni tři. Udělali takové chyby, které stály hodně bodů. A i když teďkon dohromady stáhnou něco na Team USB Drivers, tak to nebude dostatek, aby ho nyní přeskočili. To je velká škoda. Takže to byl 8. závod z Monzy. Můžeme se ale ještě v rychlosti takhle živě podívat jenom na ten start. Kdo z kterých jezdců. Tam vlastně vyjel mimo trať. Hned v první zatáčce, ani ne v první zatáčce, ale ještě před první zatáčkou. V podstatě vozy tam ne, jako kdyby chtěli dát na klopenou dráhu.
Tak, tamhle to vidíme v prostřed pole. Koho máme? Mutagen a Radimátor. Jedu po boku. Hodně, ale blízko. A jeli příliš, tak Jirka Maso do toho nakonec nezasáhl. Jak jsem si myslel. Takže jestli se tady stukli koli. Takže Mutagen asi nehlídal levou stranu, ale je opravdu fakt, že Mutagen by měl zpomalit, když viděl, že se tam nebude moc vejít. V podstatě nebude se moc vejít na trať. No, nechtěl bych to vyhodnocovat. Rozhodně Radimátory tady nevidím. Tedy až to divím, že i přes tohle dokázal Mutagen dojet třetí. Tak to by bylo ze streamu všechno. Výsledky budou zveřejněny nejdříve za 3 dny, až jsme pro nás, pro vás pracuje výsledky ze závodu. Až budou vyřešeny případné incidenty. A nejspíš tedy zase za 14 dní, když měla být už letní přestávka po tomhle závodě, tak se jezdci dohodli, že budou pokračovat skupinou Group C1 prototypových vozidel z 80. let, kdy by měli vozy vyjet na britskou trať Silverstone. Takže sledujte Facebook CzechRealCup, případně stránku CzechRealCup.com, a kde můžete ohodnotit jezdce dnešního 8. závodu na Monze. Kdo se vám líbil nejvíce, jestli Pixelko nebo skvěle jedoucí Mutagen, který teda poslední, de facto skoro z poslední pozice byl na 3. místě, ale zase způsobil nehodu Radimátorovi. Takže to můžete na stránkách CzechRealCupu. A si s vámi rozloučím, hezký večer a příště zase ahoj.